Investování do zlata není až tak jednoduché, jak by se mohlo na první pohled zdát. Možností je více a s nimi tak přichází obtížné rozhodování. Pokud investor není pozorný při investování do zlata, může se v dnešní době snadno spálit. Dnes se pobavíme o 5 způsobech, jak investovat do zlata a jaké výhody či nevýhody sebou jednotlivé způsoby nesou. Vítejte na našem kanále. Pokud vás zajímá problematika investičních kovů a dění v ekonomice, zvažte jeho odběr. Pravidelně publikujeme vzdělávací videa na tato témata, tak by byla škoda některá promeškat. A teď zpátky k tématu. Investování do zlata je vhodné rozdělit na 2 samostatné oblasti. První možností investování je nakupování fyzického investičního zlata, tedy zlatých slitků, mincí a podobně. A druhou možností je obchodování tzv. Papírového zlata, neboli spekulace na růst, pokles ceny. Tyto 2 kategorie se dělí na další podkategorie, nicméně pojďme se prvně zaměřit na obchodování se zlatem a jeho podkategorie. V případě obchodování se může jednat o CFD, neboli napákované deriváty, dále ETF investice a pak také opce. Pojďme si říci, co musíme určitě znát v momentě, kdy budeme chtít obchodovat jedním z těchto způsobů a jak si správně nastavit svá očekávání. Co se týče CFD, obchodování se zlatem, tak se zpravidla počítá s tím, že se jedná o krátkodobou spekulaci, proto můžeme získat u některých brokerů 30 až 100násobnou páku. Nicméně finanční páka je skvělý sluha, ale zlý pán. Díky ní můžeme inkasovat znásobené zisky, ale na druhou stranu také vyšší ztrátu, která může být několikanásobně vyšší než naše počáteční investice. Nevýhodou obchodování zlata pomocí CFD je, že si na své zlato nemůžeme sáhnout, cena je proměnlivější a celkově toto obchodování poměrně rizikovější. Druhý způsob obchodování jsou tzv. ETF fondy, v češtině burzovně obchodovatelné fondy, které jsou poměrně bezpečnější než CFD. Nicméně stejně tak jako oni sebou nesou riziko protistrany na rozdíl od fyzického zlata. Při ETF obchodech investujete do fondu, který je zároveň navázán na fyzické zlato a přímo tak kopíruje jeho cenu. Abych mohl jako investor posoudit, zda je výhodné tímto způsobem obchodovat, záleží na několika faktorech a osobních preferencích. Jednou z výhod je vysoká likvidita a to, že jde o pasivní formu investování pro menší investory. Naopak nevýhodou je, že jsem málo informovaný o tom, jaké zlato vlastně vlastním, respektive v jaké formě. ETF fondy nakupují jak future kontrakty na zlato, tak akcie firm těžících zlato, nebo nakupují bondy kryté zlatem. To může představovat problém ve chvíli, kdy fond bude potřebovat část svého podkladového aktiva prodat. Dá se tedy říci, že ani ETF fondy nejsou čistou formou investování do zlata, ale díky podkladovému aktivu obsahují i jistý díl spekulace. Dále v momentě, kdy zlato vlastním fyzicky, nemusím platit roční manažerský poplatek jako v případě ETF fondů. Čili opravdu záleží na osobních preferencích a cílech investora. Třetí způsob obchodování se zlatem je skrze opce. Jedná se o cenný papír, který vám dává právo za předem stanovených podmínek využít kontraktu stanoveného touto opcí. Opční kontrakty mohou být atraktivní, jelikož dávají příležitost obchodovat s určitou gramáží zlata, aniž by investor musel platit jeho plnou cenu. Ovšem v momentě, kdy vyprší kontrakt těchto opcí a cena je nižší, než jsme původně předpokládali, stávají se bezcennými a realizujeme ztrátu v plné výši počáteční investice. Zde podobně jako u CFD platí, že se jedná o spekulaci, nikoliv o investici do fyzického zlata. Nyní se přesuneme na druhou kategorii, a to je nakupování a investování do fyzického zlata. Investicí do fyzického zlata se rozumí nákup investičních slitků, mincí, medailí a podobně. Nákup je ale předem nutné promyslet tak, aby byl pro nás výhodný, bezpečný a nedošlo k tomu, že se vybereme špatného obchodníka nebo špatný produkt. Současně platí, že čím větší gramáž, tím levnější gram zlata. Rozdíly mohou být až v desítkách procent. Například rozdíl mezi cenou gramu zlata v 10gramovém slitku a 500gramovém slitku může činit až 15%. To je významný rozdíl. Nicméně záleží na správném nastavení poměru cena výkon likvidita, jelikož v momentě, kdybych měl neočekávané výdaje například 40 000 korun, tak bych musel prodat celou 500gramovou zlatou investici. V takovém případě bude mnohem vhodnější investici rozložit do různých gramáží. Naopak, pokud moje investice do 500gramového slitku je odložením prostředků, které rozhodně v delším horizontu neplánuji použít, tak to bude správná volba. Rozdíl v ceně za gram není způsoben vypočítavostí prodejců, ale náklady souvisejícími s výrobou, přeposíláním, zatahováním do obalu, samotnou ražbou a podobně. Platí tedy, že dobrý obchodník by tak měl vždy navrhnout individuální řešení přesně na míru potřeb klienta, a to dle jeho investičního cíle, investičního horizontu, celkového majetku a portfolia klienta. Stále tu ale máme zlaté mince. A na to téma bych vám doporučil zelenou video, kde do hloubky vysvětlujeme zásadní rozdíly mezi investicí do slitků a mincí. Stačí kliknout do pravého horního rohu. To byly jednorázové investice do zlata, nicméně dnes je možné do zlata i spořit. V takovém případě má investor příležitost průměrovat cenu zlatého slitku nebo mince, do kterého spoří v závislosti na výši měsíčního vkladu a době spoření. V momentě, kdy investor slitek dospoří, je mu zaslán domů. Zpravidla je ideální udržet si takový poměr měsíčních investic, abyste jednu minci nebo slitek dospořili zhruba do 12 měsíců. Jde o to, že cena zlata bude z dlouhodobého pohledu velmi pravděpodobně dále růst a není tedy vhodné investovat příliš malou částku do velké gramáže. Jednoduše řečeno, v takovém případě bude potřeba hodně měsíců, než si vůbec nějaký kousek zlata koupíte. V případě investování do fyzického zlata si investor musí dávat obzvlášť pozor při výběru obchodníka.
Jeden z velmi důležitých faktorů je marže obchodníka, čili rozdíl mezi prodejní a výkupní cenou. Marže neboli spread může být zpravidla v rozmezí 6 až 20%. Například u nás ve Firegoaldu umíme spread od 4,6% a celkově máme nastavenou velmi pro klientskou poplatkovou politiku. To můžeme garantovat především díky partnerství se společností Ibis Gold, s kterou jsme majetkově propojeni a která má přímé napojení na zastoupení švýcarské rafinérie Pump a britské mincovny The Royal Mint. Jeden z nejdůležitějších faktorů vůbec, který je nutné sledovat, je, zda obchodník garantuje zpětný výkup zlata. Někteří prodejci na stránkách slibují zpětný odkup, ale ve smlouvě už nic takového nenajdete. Na to, co není ve smlouvě, se ale nikdy nespoléhejte. Pokud se pohlížíte po zlatu, rozhodně hledejte garanci zpětného výkupu ve smlouvě, a to bez výluk a výjimek. Tento aspekt značně ovlivňuje likviditu vaší zlaté investice. Dále je důležité si u obchodníka ověřit, jakou značku zlata či stříbra prodává. Vypadá to jako banalita, přece by vám to mohlo být jedno, která společnost zlato vyrobí. Opak je ale pravdou. Rafinérie, která je na zlatu uvedená, je v podstatě jeho značka a jako taková zaručuje jeho kvalitu, pravost, ryzost, váhu a podobně. V zájmu těchto společností je udržet si čistou pověst a hlídat si kvalitu svých produktů. Seznam ověřených rafinérií si můžete projít třeba na tzv. The London Good Delivery listu. Důrazně doporučujeme vyhnout se pochybným značkám a nabídkám příliš pod cenou, většinou z Ruska, Turecka či Asie. My ve Firegoaldu nabízíme jen prestižní značky jako je Pump a The Royal Mint, které jsou celosvětově vnímány jako etalon kvality v segmentu investičního zlata a jsou zabezpečeny proti padělání vysoce bezpečnými technologiemi jako je Veriscan v případě Pumpu a Microtexty v případě The Royal Mint. Ve finále by zlato mělo dorazit zatavené v průhledném bezpečnostním obalu, případně folii. To chrání zlato před poškozením, neautorizovanou manipulací a zároveň prokazuje jeho úplnost. Nikdy zlato z bezpečnostního obalu nevybalujte, v případě vybalení může obchodník odmítnout výkup anebo výrazně snížit výkupní cenu. Toto byly zlaté novinky na téma 5 způsobů, jak investovat do zlata. Děkuji za vaši pozornost. Pokud se vám toto video líbilo, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa o investičních kovech a aktualitách dnešní ekonomiky, tak nic nepropásněte. Přeji všem mnoho investičních úspěchů a příště naslyšenou.